Chodci způsobují čím dál víc dopravních nehod. Potvrzují to policejní statistiky. Chodci se mylně domnívají, že pro ně platí absolutní přednost a často vstupují do vozovky ve chvíli, kdy už přijíždějící auto nemá šanci zastavit. A ještě mnohem nebezpečněji si počínala maminka u podjezdu svaté Anny v Pardubicích, která vezla dvouleté dítě na kole. I když měla na přechodu pro chodce červenou, začala přecházet. Prý se jen domnívala, že jí přijíždějící auto pouští. Já jsem ji viděla, ale pán tady přibrzďoval, takže se mi zdálo, že mě chce pustit. Řidič si se stačil zabrzdit, za ním jedoucí motorkář už ale ne a narazil do připojeného vleku. Při pádu se navíc lehce zranil. Řidič osobního vozidla s vlekem zareagoval na tuto situaci tak, že před přechodem stačil zabrzdit, avšak motocyklista za ním havaroval. Paradoxně maminka vyvázne jen s přestupkem. Řidiče motorky za nedodržení bezpečné vzdálenosti, teď ale čekají komplikace za zavinění dopravní nehody. Ze svého bude muset ještě zaplatit 10 000 za opravu motorky. Tady je ale druhý případ, kdy se 12-letý hoch podle svědků na přechodu v Pardubické ulici Demokratické mládeže rozhlédl a přecházel po přechodu, z něj ho ale smetl řidič, který tady upaloval určitě ne 50. A případ třetí, tentokrát o nezodpovědnosti maminek z ubytovny v Pardubické Češkově ulici. 4letou holčičku tady srazila řidička, když jí spoza aut skřížila cestu. Podle místních bylo jen otázkou času, kdy tady pobíhající dítě někdo srazí. Nedaleko Hradce Králové na konci dálnice D11, jak sám voják v poli, stojí železniční přejezd. Žádné využití pro něj ale neexistuje, není jak k němu přijet nebo přijít. Stojí uprostřed dlouhých polních lánů. Stát, který na jeho stavbu dal 6 milionů, ale trvá na potřebě přejezdu, vybaveného i výstražnými světly, který měl sloužit při stavbě dálnice D11. Ta však už dlouho stojí, přejezd tak bylo možné snést a postavit jinde, kde by byl užitečnější. Stát ale raději čeká a nechává techniku za miliony korun chátrat. Téměř hororový případ z České Třebové na Orlicko-Ústecku, ve kterém se pokusil 18krát trestaný recidivista upálit 4členou rodinu, včetně 12letého hocha, a ti se pak skokem z okna snažili zachránit holý život, má nečekané pokračování. Místní opilec si totiž celou akci nevymyslel sám, poradil mu to totiž majitel sousední restaurace, kterému vadily věčné stížnosti rodiny na hluk přicházející ze soukromého klubu. Oba výtečníci už jsou ve vazbě a hrozí jim trest stejný, až výjimečný nebo doživotí. Na letišti ve Skutči na Chrudimsku havaroval dvoumístný výcvikový vrtulník. 51letý pilot, který letěl sám, nezvládl přistávací manévr a zřítil se naštěstí už jen z několika metrů do areálu letiště. A takhle stroj za několik milionů dopadl. Při pilotovi stáli všichni svatí, protože skončil podle našich informací v nemocnici jen stržnou ránou na ruce a pohmožněným hrudníkem. Stroj mohl navíc po pádu vybuchnout. Letecký benzín je vysoce hořlavá a výbušná látka. Hasiči tomu zabránili. Jestli pilot udělal chybu a nebo za havárii může technická závada, se teprve uvidí. Obě tyto hypotézy se budou zkoumat. Desítky policistů, psovodí vrtulník s termovizí, ale i speciální mobilní vůz s termovizí pátrali po 37letém muži, který prostřednictvím dopisu pohrozil sebevraždou. Policejnímu psychologovi se podařilo depresemi zmítaného homosexuála od činu odradit. Pilot vrtulníku právě přistává k úvodní poradě, aby věděl, který prostor má monitorovat. Policisté si postupně rozdělují oblasti, které začnou během pár minut pročesávat. Existuje obava, že by se mladý muž pokusil o sebevraždu někde v řece Labi. Policistům pohřešování muže oznámil jeho 36letý kamarád s tím, že měl muž zanechat i dopis na rozloučenou. Ví se jen, že muž se vrátil před 2 lety z vězení, měl prý problémy s drogami. Do míst, kde možný sebevrah zanechal svůj automobil, dorážejí psovodi, přijíždí i speciální vůz s termovizí. Okamžitě vyjíždí zařízení, připomínající film Číslo 5 žije, a začíná sledovat okolní terén. Přítel mladíka se sebevražednými sklony v těch chvílích zvedá telefon svému intimnímu příteli a ten se ho snaží udržet ve spolupráci s policejním psychologem na telefonu, aby ho mohli policisté lokalizovat. Policisté muže vypátrali přibližně 15 kilometrů od místa, kde zanechal svůj automobil, a muž byl v pořádku. Neotravujte mě, mám toho dost za sebou. Akce končí, mladého muže vyslechnou policisté a míří do péče psychiatrů. A v té musí zůstat, aspoň do doby, než se srovná s psychickými problémy a nešťastnou láskou. Davové šílenství díky velkoplošné projekci ovládlo i jinak rokový Majáles v Pardubicích. Thank you.
Kapela Divoký byl dokonce při Jágrových gólech, přestávala hrát a šla si je vychutnat pod obrazovku. Pořadatelé využili možnost toho, že ten hokej je, a proto přistavili přenosný vůz. Maja Les je letos 13. ročník. Takže takový zajímavý číslo, ale myslím si, že se vyvede dobře, vyšlo počasí, trošku nám to zkomplikoval hokej, ale myslím si, že i tak se to hodně povedlo a určitě budeme pokračovat zase příští rok. Užívám si to fakt dobře. Že prostě sem přijeli i lidi, kteří prostě věděli, že si nenechají ujít hokej. Prostě hokej začínají díky našim borcům v Bratislavě sledovat i ti, kteří mu běžně nefandí. Тогда, срывая голос и не жалея нервов, ты будешь прав. Miloš Říha, hokejový trenér, který se už trvale usadil v Pardubicích. Je to ale světoběžník. Po tom, co mu u nohou leželi, po zisku titulu slovenští fanoušci Slovanu Bratislava, teď pro změnu ódy na jeho velikost pějí v ruské KHL. S podprůměrným týmem Atlant Mičišči se dokázal dostat až do finále Gagarinova poháru. Podařilo se mu něco, co dosud žádnému českému trenérovi. Přišel jsem mezi do klubu, kde vlastně byli na 19. místě, kde bylo všechno nervózní, kde bylo všechno takový úplně tichý, úplně hráči byli zklamaný obrovsky. Atmosféra taková nepracovní atmosféra, takový krizový, strašně psychicky krizový, a ještě já v této situaci jsem přišel a docela jsem přišel zklamaný, docela mě to překvapilo, ale já myslím, že po 30 minutách tréninku jsem viděl, že ty kluci mají chuť, že ty kluci jsou někde jinde a úplně jinak se to nastartovalo, úplně k jiným dimenzím. A myslím si, že to mužstvo, nebo ty kluci, kteří zareagovali jako první, mě pomohli na to, abych já začal zase žít hokejem, abych já začal zase to cítit tak, jak jsem to vždycky cítil. Začátky sice nebyly jednoduché, výsledky ale přesvědčily i ruské bose. To záleží právě na tom vedení, právě na tom, jak se domluvíš, jak na to oni reagují. Je někdy je vedení, který nedá vůbec nějakou šanci, nebo který ty pravomoce nepustí tak daleko, aby si mohl rozhodovat o všem, a je vedení, který ti naopak dá bezmeznou důvěru, nebo postupem času vlastně si ty pravomoce nějak upravíme, aby se to neodrazilo na mužstvu. No, já si myslím, že v Atlantě jsem přišel a tam to vedení, jako je to člověk, který dřív hrál hokej a teď je na vysokém postavení a strašně by chtěl do toho mluvit, chtěl by do toho zasahovat. Po každém zápase vlastně si mě pozval nahoru a musel jsem buď zdůvodňovat to, že jsme hráli dobře, nebo jsme hráli špatně, ale po každém zápase jsem musel jít nahoru, což mě taky jako po zápase někomu jít vysvětlovat něco není docela příjemný pro trenéra, ale prostě tam to tak bylo nastavené. Co se týče nějakých pravomocí, tak to jsem si zase udělal já, že zase do té kabiny on nechodil, přišel tam jednou, nebo pozval si jednou mužstvo k sobě před finále konference. A ty pravomoci jsem si vlastně v té kabině udělal já, protože můj názor je to, že to je moje teritorium, nebo to je trenéra, teritorium je moje. Ale trenéra, který pracuje v té kabině, tak to je jeho teritorium, on tam má vládnout. Potom ty pravidla jsou vlastně.
когда другие слишком разговорчивы и самоуверены. А третьи недооценивают соперника, считая неудачи нелепой случайностью. Мы просто должны поверить друг в друга. Не забывая прошлого, жить настоящим. И с каждой победой становиться только сильнее. Объединяя сердца, мы стираем границы. Стирая границы, пишем историю. В Čechách znají Miloše Říhu jako bouřleváka neřízenou střelu. On si přitom prý snaží jen sjednat respekt. My jsme na ně naložili neskutečný penzum práce. Od toho, co jsem viděl ten první trénink, tak jsme to zvýšili asi o 200%. Jak třeba v posilovně, tak na ledu. A bylo to pro ně hodně těžké, ale zvládli to. Prvně se toho báli, prvně pořád byly takové otázky, jako jestli nebudou unavení. Ale my jsme to dělali postupnou metodou a já si myslím, že se nám to vyplatilo a ty kluci to pochopili. Naopak, začalo je to hodně bavit, začali spolu žít, začali prostě víc v té kabině, chodili třeba 2 hodiny před tréninkem, což se málo kdy stane v mužstvu. Do kabiny, začali se sami připravovat, sami už chodili do posilovny. Po nadmíru úspěšné sezóně teď podepsal Miloš Říha smlouvu v Petrohradu. Já jsem trošku zvláštní trenér, já jsem trošku zvláštní člověk v komunikaci. Já si držím ty své pravidla právě ty kabiny a nepřipustím do toho někomu vstupovat a tam si myslím, že přišlo to, kdy jsem pocítil, že asi nebude něco v pořádku, protože jestli se takhle daří, jestli ta sezona takhle běží, já si myslím, že už dávno jsme mohli řešit problém toho, jestli zůstanu nebo nezůstanu. Ale jestli to řešíme po finálových zápasech na snídani 5 minut, tak to pro mě není řešení. Navíc takovým způsobem, kdy ti nabídnou smlouvu, kterou prostě nemůžeš ani vzít. Protože už na prvním bodu jsme ztroskotali, když jsme se začali bavit o realizačním týmu. A už první bod jsem zjistil, že vlastně můj asistent je už dávno podepsaný pod kontraktem na další sezonu a se mnou se teprve začíná mluvit. A mluvit se tak, jako kdyby tě nikdo nechtěl. A pro fanoušky Pardubic dobrá zpráva. Říha nevylučuje, že by ještě někdy rád na východě Čech trénoval.